Teďka jdeme ještě dál. Vy jste byl dolník? Byl horník. Dolník. Teďka jdeme trochu dál. Tak, popojděte si kousek za náma. Tohle taky ještě funguje. Jo. Tak, děcka, tady vidíme, že jsme úplně někde jinde, než co jsme viděli doposud. Tady ten mohutný stroj, to je polský kombajn KVB. Polský. A jsou to vlastně, jsme v expozici, která nám představuje rubání, ale na Karvinsku. Na karvinské části revíru. 7metrové, 5metrové sloje, dneska už tak 3,5metrové, ty nejvyšší jsou už teda vytěžené, takže tam to vypadá úplně jinak, jak v ostravských dolech. Naprosto jiné. Třeba takové jedno karvinské rubání dokázalo nahradit svou těžbou kapacitou celou jednu ostravskou. On nám to ještě ukáže. Takže takovýmhle způsobem. Máme tu takový dobývací stroj, má dvě takzvané frézy, to jsou tady ty rotačky, přední a zadní. Je tu vlastně odtěžení, tomu se říká žeblový dopravník, všeobecně běžně pancéř. No. A ještě tu je výstuž a jsou to hydraulické posuná štítová výstuž. Mám dotaz. A co by se stalo, kdyby jsme to teďka zapli? To by se úplně prodolovalo, nebo Ne? To se točí vlastně jenom stabilně v tom ty pozici, v které to je. Já to zkusím rozjet, nevím ani, jestli to jede. Bude to taky hluk? Ne, tohle je bez bengálu. Jo, to bylo. A nebyl jsem tu já? Už jsi mě pamatoval, že? Teďka už to bude dobrý. No, protože to nebudeš dělat randál. Hlavně se nelekneš, hlavně ať ten mobil nespadne. Nesvítí mi do očí. Vy jste borec. Pan je borec. To zapne. Bude dobré. Posuňte si trošku hloubku. O, Dál to jede. Takže když si to představíte, že něco takového v tom rubání, který je dlouhý třeba 100 metrů, tak ten kombajn jede potom do pravníku a těma frézama vlastně rozebírá ten pilíř, nakládá to uhlí přímo na ten dopravník a těží se z toho porubu ven. to se mi líbí. Ty pohyblivé expozice. Bude další pohyblivá? Ale bude taky zajímavá. Tak tady já vám řeknu vlastně, co teďka kam dorazíme, jo? Holky tam něco řeší. Halo, Oni přijdou. věnujte pozornost. Tak, děcka, teďka projdeme poslední část expozice. Půjdeme takovou úzkou důlní chodbou. Tam je takový výklevek, v který je figurina nějakého havíře někdy z roku 1780, to je strašně dávno, kdy uhlí nikoho moc nezajímalo, nemělo žádný význam, každý se ho mohl nakopat, když ho někde našel, jak chtěl, kde chtěl, takže tam je takový případ ukázaný, jak si to případně dělal. Poslední expozička je zase ruční rubání, to znamená rubání na zbíječky, ale je zajímavý tím, že je tam stroj, kterýmu se říká šramka, správně je to brázdící stroj. A ten takovou pilou podřízne celou tu sloj nahoru dolů a udělá takovou mezeru 40 cm. A pak se to daleko lepší těma zbíječkama shazuje dolů.
by se tak zvaně vtínat do plného, jo? Může mít? Uvidíme. Počkej, a tady pozor na nohy, hlavně malý slečný, nezakopnout. A nezlekněte se. No. Pozor. Dostaneme i něco na památku? Dostaneme přece. A jo, Nemáme čím by se vás dřevěn. zdarovali, upoutali. Tady bylo uhlí. Tady je ten výklenek. Můžu se šáhnout? Jasně můžeš. No, vidíš. Si vezmu. Vezmu. No, To je pěkný. Domůžu? no jasně. Děkuji. Se neberu. Takže tady máme Jako černou. tu figurinu toho Gitu, my si to můžeme vzít. V té době nějaký ostutala. Co má to uhlí? Jo, uhlí. Jeden domů můžeme si vzít. Tady je další uhlí. A máte i nějaké pytlíčky na to uhlí? Ale myslím, že na záchránce toho pultu tam něco mělo, ale to se dá, myslím, jenom koupit. O, tohle se mi líbí. Tady je to. Počkej, nechoďte mi tam ještě chvíličku, vydržte, až se sejde. No. Ano. Vždycky byli dva na jednom místě. Přesně tak. Jeden byl havíř a druhý... Co jsou ty nadpisy, co tady psali, to černé, Karan? No. Víš, to jsou takový případy, o kterých mám pochybnosti, že jsou úplně na rozumu zdraví, protože nikoho nezajímají ty lidičky, ale musí se všude předvádět a hlavně čmárat. Čmárat. Je to smutný, ale jste v pohodě, ale když jim řeknu, že mám pocit, že jsou trochu ujetí na IQ, tak asi slušně bych to tak vyjádřil. Ne, to jsou fixy. To jsou fixy. Takový lidíček, který nikoho nezajímají, ale mají pocit, že se všude musí zvětšovat. Jak se říká, jméno hloupý? Jo, přesně, kurde. Ano, to je ono. Na všech sloupích. Bacha na hlavy. Ano. Takže opatrně tady. Dostej větší pozor na hlavu, jo? Je to bacha na hlavu. Já to mám ještě akurát. Tady je vlastně ten stroj, o kterém jsme mluvili. Tomu se říká šramka, správně je to brazdící stroj. Jezdí po rubání nahoru a dolů a tím řetězem, takovou jakoby pilou, to celé podřízne nahoru. Tady to svítí? Tady to svítí? Jo, tam to vede. Tak to si mohl zapnout na to. To si mohl zapnout. Teď mě... To by to taky svítí? Tady prohlídka končí, takže děkujeme, že jste přišli a nashledanou. Jo, tady už to končí, tady už jsme byli. Jo? Pane, už budeme končit, že? Jo. Takže přilby nám zase hodíte do toho, kde jste vzali. Jak vám přeju,